Ahoj, dnes si představím batoh Factrac V3 od firmy Eberlestock. Batoh Factrac má hmotnost zhruba 2,8 kg, objem udává výrobce 34 litrů a materiál pro jistotu neuvádí, respektive neuvádí gramáž. Typujeme na omak, že to bude 500 denier nylon v ripstop úpravě. Popis začneme jako vždy na zádech. Tak, záda vypadají typicky pro Eberlestock, to znamená, máme tady tvarované ramenní popruhy, které jsou polstrované pomocí 3D síťoviny. Na horní části najdeme jednak stabilizační popruhy, plastové D kroužky, průvleky pro zajištění například hadice hydračního systému. Dále je zde hrudní popruh, který je odpružený a výškově nastavitelný v širokém rozsahu. A ramenní popruhy je možné takto u bederáku odepnout pomocí fastexových přezek. Není to nezbytně míněno pro možnost rychlého odhození, ale hlavně pro možnost nahrazení například časem poškozených popruhů. Bederák je masivní, je taktéž polstrovaný pomocí 3D síťoviny, na vnitřní straně pro vyšší tuhost takto prošívaný. Máme zde modulární vazbu standardu PALS, či chcete-li MOLE, pro připevnění dalších sumek. Zádový systém sám o sobě je výškově nastavitelný podle výšky uživatele. Polstrování je bohaté, zejména v bederní části. A je zde zachován středový kanál pro odlehčení páteře a pro zlepšení cirkulace vzduchu. Pokud byste z jakéhokoliv důvodu nechtěli používat anebo potřebovali vyměnit bederák, je uchycen v průchozích bedrech pomocí suchého zipu. Kostru batohu tvoří polykarbonový rám Gossamer, ten si ještě ukážeme později. V horní části máme polstrované přenášecí madlo, a další dvě stejná polstrovaná přenášecí madla jsou po obou stranách batohu. Nejblíže zádům nad ramenními popruhy máme tento průchod do hlavní komory batohu. Je řešen dvoucestným zipem a je primárně určen pro vyvedení například antény nebo kabeláže radiostanice. Po stranách batohu máme jednak modulární vazbu pro připevnění dalších sumek. Máme zde vždy po jednom kompresním popruhu, který je možné použít i jako ustrojovací řemínek. Pakliže například nějaké, dejme tomu, stanové kolíky nebo tyče vložíme do této spodní kapsy, můžeme ještě zaaretovat pomocí popruhu. Konstrukce spodních kapes doznala drobné změny. Máme zde pouze z poloviny nylon. A z poloviny zde máme strečovou látku. A stahování horního lemu kapsy již není obyčejnou šňůrkou, ale je zde elastická šňůrka a zachována zůstala plastová brzdička. Při pohledu na druhou stranu batohu, tak zde máme, dalo by se říct, alternativní využití modulární vazby, kterou jsem použil k provlečení pouzdra na polní nůž Glock. Co se týká spodních bočních kapes, sice zde máme nyní kombinaci nylonu a elastické látky, bohužel však za mě osobně jsou boční kapsy stále příliš mělké. Dá se dovnitř uložit litrová americká čutora, zkoušel jsem i litrovou Nalgenu, ovšem bez úspěchu. A každopádně i tu litrovou čutoru bych ještě pro jistotu v kapse měl zajištěnou například takto pomocí karabiny, aby nevypadla při nějaké dynamické aktivitě. Tak, čelní strana batohu má dvě odsazené kapsy a máme zde ještě středový kompresní popruh. Prakticky všechny zipy na batohu jsou dvoucestné, s tím, že táhla zipů mají takto výrazné hmatníky pro snadnou manipulaci. Z
Spodní čelní kapsu jsem využil pro uložení hlavně potřeb nebo vybavení, které se týká jídla. Mám zde zápalky ve vodotěsné krabičce. Zde je jedna dehydratovaná dávka potravy. Dále 8-hodinová potravinová dávka Imre. A v této síťované kapsičce, uzavírané zipem, ještě tablety na čištění vody, skládací vařič na tuhý líh a to je v tuto chvíli všechno. Na horní kapse je malý panel suchého zipu pro velkronášivky. Dovnitř jsem umístil nějaké drobnosti, které jsem nechtěl jen tak naházet do hlavní komory batohu. Takže mám zde 15 metrů padákové šňůry, klasický kompas, taktickou propisku, dýmovnici, kapesní dalekohled, flísovou čepici na chladná rána a konečně velký poznámkový blok. Uvnitř této kapsy není žádné členění. Pro jistotu připomínám, že výběr věcí, které cpu do jednotlivých kapes batohu, nemá reflektovat to, jak by se batoh měl plnit. Je to především demonstrace rozměrů jednotlivých kapes. V horní části máme další modulární vazbu a proužek suchého zipu třeba pro jmenovku. Ve víku se nachází další kapsa, tentokrát pouze s jednocestným zipem. A dovnitř jsem nacpal převážně zdravotnické vybavení, takže je zde tlakový obvaz. Nikoliv zdravotnické vybavení, ale je zde také čokoláda, velká lékárnička, turniketové škrtidlo a konečně čelová svítilna. Ani v této kapse nenalezneme žádné další členění. Tak, co jsem tak trochu zapomněl zmínit, tak tady na boku máme vývod pro hadici dalšího systému a stejný vývod je i na druhé straně. Batoh nabízí jak vrchní plnění, tak čelní plnění a obě plnění jsou řešená pomocí dvoucestných zipů. Takže máme zde přístup takto vrchem, ale stejně tak i zepředu. Pokud máme zapnutý čelní kompresní popruh, zipy se takto zaseknou a my můžeme přední chlopeň vyklopit jenom částečně. Po rozepnutí můžeme otevřít zcela. Tak, dolů na nás vypadlo maskované pončo. A tady můžete vidět, že jsem se rozhodl hlavní komoru batohu zaplnit jednak velkou plechovou muniční bednou. No, možná ji dáme raději úplně pryč. A dále zde mám Swagman Roll zateplené pončo od Helikonu. Tak, uvnitř batohu toho zas tak moc k vidění není. Máme zde jednak modulární vazbu, kterou můžete použít buď to pro uchycení jednak modulárních sumek, můžete si sem také dodělat třeba elastické šněrování pro uchycení přenášeného vybavení. No, zkrátka, co sami vymyslíte. Po stranách máme tyto přihrádky pro třeba hydratační systém. Na této straně pro představu o výšce kapsy tak je 2-litrový hydratační Vax Source a zde máme 3-litrový hydratační Vax Source. Tak a protože jsem slíbil ukázat ještě vnitřní polymerový polykarbonový rám, tak se skrývá za touto chlopní se suchým zipem. Poslední věc, kterou si můžeme ukázat,
tak je jednak modulární vazba na dně batohu a také tato kapsička, která skrývá pláštěnku. Jak vidíte, pláštěnka je uchycená pomocí plastové karabinky, takže v případě potřeby je možné ji odpojit. A jak byste asi očekávali, tak pláštěnka nám krásně schová celý batoh. Tolik batoh Fact Track V3 od firmy Eberlestock. Díky za pozornost a někdy příště. Ahoj.